Tak tohle je 7 typů, 7 rád o tom, jak levně cestovat. Předem upozorňuji, že tohleto video není pro ty, co si koupí zájezd přes cestovku, letí k moři a zpátky domů. To je lepší zůstat doma. Tohle je pro takzvané baťuškáře, co si vezmou krok snu a vyjdou do světa. Tak první věc, to jak vy cestujete. Můžete stopem, můžete autem, autobusem, je to na vás. Já budu mluvit o levných letenkách. V dnešní době je to strašně jednoduché sehnat levnou letenku. Když zadáte do Google levné letenky, tak vám to najde strašně moc serverů, ať je to letuška, jak na letenky.com a podobně. Když si tyhle ty servery otevřete, necháte si zaslat newslettery, aspoň od dvou, od třech těchto těch webů, tak každý den dostanete seznam ten den levných letenek. Tak je dobré, když tyhle ty stránky lajknete na Facebooku a bude vám to přímo chodit na zeď. Většinou ty levné letenky zmizí do půl hodiny, takže jak se tam něco objeví, tak rychle kupujte. Za druhé, to je SIM karta s internetem. Jak už přiletíte někam na letiště, tak si okamžitě tam kupte SIM kartu s internetem. Je to lepší, než potom někde hledat ve městě nějaký ten obchod. Proč vlastně SIM kartu s internetem? Je to z toho důvodu, aby se ušetřili čas, peníze a nervy. Hnedka vysvětlím v dalším bodě. Jestli budete kupovat tu SIM kartu, tak většinou pod vás budou chtít ID, neboli váš pas, vaši občanku. A občas se mi stalo, že po mně chtěli i takovou tu malou fotku na občanku, takže je dobré si tyhle ty fotky vzít více, budete občas potřebovat i jinde. Za třetí, proč vlastně ten internet v mobilu? Není to kvůli tomu, abyste byli pořád na Facebooku, je to spíš k tomu, abyste měli přístup k aplikacím, který ten internet potřebuje, a to je třeba booking.com, to je databáze hotelů, je to v češtině, je to rychlé, snadné, najdete si hnedka hotel. Další aplikace je Couchsurfing. Lidi, co mají Couchsurfing, tuhleto aplikaci, tak vám nabízejí možnost přespání u nich doma. Je to zadarmo a vy můžete třeba koupit pivo nebo něco takového, nějakou pozornost. Těch aplikací je strašně moc. Je dobré si stáhnout i třeba nějaké mapy a podobně. Za čtvrté se stanem ušetříte až polovinu nákladu. Je to tak, protože když berete ten stan, tak nemusíte řešit žádný hotel, žádný couchsurfing, máte vždycky kde přespat. Já jsem teďka na cestě už nějakých 40 dní a že jsem neměl problém kdekoliv ten stan rozložit. Určitě si vemte stan, sice to zabere místo velké, musíte brát stan, spacák a karematku, ale zase ušetří vám to dost velké peníze. Za páté, to je ve dvou se to lépe táhne. Znamená to, že když je vás na výletě dva a více, tak máte to v tom lepším, že si můžete pronajmout auto a platíte to na půl, nebo cokoliv jinačího, ušetříte za internet třeba, že si jenom jeden z vás koupí tu SIM kartu a podobně. Neznamená to však, že musíte cestovat za každou cenu s někým, abyste ušetřili. Na cestách potkáte určitě nějaké cestovatele, a je dobré si s nimi spojit síly třeba na jeden, na dva dny a já nevím, půjčit si skútr na jeden den a projet město a podobně. Za šesté, to je naučte se jejich jazyk. Neznamená to, abyste uměli jejich gramatiku úplně celou, ale je dobré umět základy, jako třeba pozdravit ahoj, dobrý den, děkuji, kde je nemocnice, nebo toho kouzelníka jsem nezabil, to byla ta opice v růžových kalhotech. Prostě také ty základní fráze, základní slova, co se běžně používají. Je to z toho důvodu, že ti místní mají rádi, hnedka se na vás jinak dívají a otevírá to k ním jako kdyby dveře. A mně se teďka nedávno stalo v Turecku, že jsem se snažil mluvit turecky, oni mě opravili, že to říkám blbě, dali jsme se trošku do řeči a pak mi chlápek nabídl levnější pokoj u nějakého jeho kamaráda. Takže je to tohle je dobrý. Naučit se trošku ty základy. Za sedmé, to je méně znamená více. Znamená to, že nemusíte tahat bagl, kde máte plno zbytečných věcí, co kdyby náhodou. Zjistíte, jinak ty věci nakonec nebudete ani nikdy potřebovat a zbytečně budete tahat nějaký 20-kilový bagl. Já se třeba Indii a Nepál prošel se 7-kilovým baťuškem a vůbec nic jsem nemusel potřebovat dokupovat. Tak to bylo všechno, ještě si to shrneme, levné letenky na Google,
vyhledáte SIM kartu, si kupte na letišti, aplikace v mobilu, taky vygooglujte, co je nejvíc používané. Se se ušetříte až polovinu nákladů, za páté ve dvou se to lépe táhne a naučte se jazyk, za šesté nějaké ty základy a za sedmé méně znamená více. To je všechno, to je první část a dalších sedm bodů vám povím v příštím týdnu, zase ve středu, ve čtvrtek, uvidím, jak budu na Fifině. Kdyby vás napadlo něco, co tam chybělo, nebo jestli jsem řekl nějakou blbost, hloupost, tak mě prosím opravte, napište mi to do komentářů. To samé, jestli se vám to líbilo, tak dejte like, napište komentář, anebo jestli vám to bylo užitečné, tak určitě sdílejte, budu rád. A to je všechno, já sloučím. Čau!